Vítejte u dnešního videa. Záhad není nikdy dost, a proto jsme se rozhodli po delší době vydat díl na toto téma. Ukážeme si 5 tajemných příběhů, které dosud nikdo nedokázal vysvětlit. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, vánoční samozničení. Tato záhada se odehrála na farmě Johna Larsona v roce 1885. John Larson se tehdy rozhodl prožít společné Vánoce s přáteli Matildou a Patrickem, které na své farmě zaměstnával. V podvečer 24. prosince si společně dali pár skleniček a Larson odešel nahoru do svého pokoje. Usnul, ale ještě během noci se několikrát probudil vždy ze záchvaty kašle. Když se ráno rozednělo, uviděl, jak celá jeho postel je pokrytá sazemi. Šokován tedy se běhl dolů do pokoje svých hostů, kde našel ležet Patrika bez známek života. Matildu se mu ale najít nepodařilo. V kuchyni poté objevil velkou propálenou díru v podlaze plnou popela a spálených ostatků, které připomínaly lidské tělo. To bylo zřejmě to jediné, co z Matildy zbylo. Co se té noci Matildě stalo, je dodnes záhadou. Někteří lidé tvrdí, že u ní došlo k samozničení v důsledku požití velkého množství alkoholu. To by vysvětlovalo i fakt, že kromě propálené díry v podlaze nebylo v kuchyni nic jiného ohněm poškozeno. Pozdější vyšetřování potvrdilo, že Patrick zemřel na udušení kouřem, a tedy jediného Larsona zachránilo to, že spal ve druhém patře s mírně otevřeným oknem. Čtvrté místo, smrt na hřbitově. Pokud se najde mrtvé tělo a nelze u něj dohledat jeho pravou identitu, přiřadí se mu jméno John Doe, nebo v případě ženy Jane Doe. Alespoň tedy ve Spojených státech amerických. K této situaci dochází mnohokrát ročně, ale v roce 1996 jedna konkrétní Jane Doe udělala všechno proto, aby její totožnost navždy zůstala záhadou, nebo to za ní zařídil někdo jiný. No pojďme se podívat na její příběh. Dne 18. prosince 1996 byla na hřbitově ve městě Annandale nalezena mrtvá žena. Co bylo ovšem divné, bylo to, že ležela na plastové fólii, přes hlavu měla igelitový pytlík a nenašly se u ní žádné doklady totožnosti. Vedle sebe měla krátký dopis, kde bylo napsáno: zemřela jsem vlastní rukou a nepřeji si žádnou pitvu. Chtěla bych být spopelněna a zde přikládám $100 na pokrytí nákladů, podepsána Jane Doe. Kromě dopisů se vedle ní našel také malý ozdobený vánoční stromeček. V uších měla sluchátka, ze kterých hrála komedie Mela Brooksa a Karla Reinera. Stejně tak jako její identita, tak i dodnes zůstává záhadou, jestli doopravdy šlo o sebevraždu, nebo o perfektně připravenou vraždu. V době smrti bylo Jane přibližně 60 let, ale v části hřbitova, kde byla nalezena, jsou pohřbeni pouze zemřelí kojenci. Třetí místo, zvuky ve Warminsteru. Jedno z prvních míst v Anglii, kde bylo údajně spozorováno UFO, je malé městečko jménem Warminster. Mezi 60. a 70. lety minulého století to byl doslova ráj pro všechny UFO nadšence. Avšak nejednalo se pouze o neidentifikovatelné létající objekty, nýbrž o podivné zvuky, které se zde dlouhá léta ozývaly. Od roku 1964 místní obyvatelé začali tyto zvuky slyšet jako silné pulzující vibrace. Ty byly tak silné, že budili lidi ze spaní a dokonce i některé starší obyvatele srazili k zemi. Další z místních obyvatel byl údajně několikrát za noc vyrušen tím, že mu na střechu cosi spadlo. Když se podíval z okna ven, slyšel jen podivné hučení, počasí bylo klidné a nic na jeho střeše neleželo. To samé se údajně opakovalo i u jeho sousedů a dokonce i na blízké vojenské stanici. Nikdo však nespatřil nic podivného. Stejně tak nikdo ani nedokázal vysvětlit původ hučení. Během následujících let bylo ve Warminsteru ohlášeno stovky podobných případů spojených se záhadnými zvuky. Místní lidé jim začali přezdívat ta věc. V polovině roku 1965 pak začali lidé hlásit kromě zvuku i neidentifikovatelné létající objekty, které se podařilo i nafotit. To vyvolalo obrovský zájem všech záhadologů i obyčejných lidí, kteří se do Warminsteru začali masově stěhovat. V době největšího zájmu ovšem záhadné zvuky přestaly a od té doby v tomto městě už nikdo nic záhadného nezahlédl.
Druhé místo – nevysvětlitelné zmizení. Další vánoční nevysvětlitelný případ se stal roku 1994 v americkém Texasu. 38-letá Latricia White zde společně se svým přítelem Dubem a jeho 9letým synem jménem Chance prožívala štědrý večer. Chance měl být na štědrý večer se svojí biologickou matkou, ale údajně jí požádal, aby mohli ještě chvíli zůstat se svým otcem. O 2 dny později však byla Latricia White nalezena mrtvá ve své posteli. Byla celkem 6x střelena do břicha malým revolverem. Po Dubovi a jeho synovi nezbyla v domě ani stopa. Dub byl známý pro své násilné chování a tak se stal hlavním podezřelým z vraždy Latricie. O 3 dny později byl ale nalezen opuštěný Dubův pick-up asi 50 km od jeho domu. Uvnitř se našla jeho peněženka a šeková knížka. Co bylo ale nejdivnější, že na zadních sedadlech byly také zabalené vánoční dárky, kde některé z nich byly od krve. Testy však ukázaly, že krev z dárku se neshoduje s krví mrtvé Latricie. Tím se tedy naskytla možnost, že Dub i Chance se také stali obětmi. O několik měsíců později dostala biologická matka Chance anonymní telefonát, kde se ozvalo slovo pomoc. Poté byl hovor přerušen. Dodnes tedy nikdo neví, zda Dub a Chance jsou naživu či nikoliv. Stejně tak zůstalo nevysvětleno i kdo zabil Latricii. První místo – socha Ježíše. Na této 300 let staré soše Ježíše je něco opravdu divného. Socha pochází z malého městečka v Mexiku a při její renovaci zaujal restaurátory tento rentgenový snímek. Ten totiž ukazuje, že Ježíšovy zuby jsou z jiného materiálu, než je socha samotná. Jsou to totiž pravé lidské zuby. Církevní tradice pocházející z těchto let nám říkají, že bylo celkem běžné, že lidé darují části svého těla kostelům. Některé další sochy tak mají například lidské vlasy. Ale toto je první případ, kdy byly v soše nalezeny lidské zuby. Socha Ježíše pochází ze 17. až 18. století a rentgenové snímky dokazují, že zuby jsou stále v celkem dobrém stavu. Dodnes se ale neví, zda zuby patřily mrtvému či žijícímu člověku, nebo zda byly třeba někomu pod tlakem vyraženy. Ještě divnější je ale fakt, že ústa této sochy jsou zavřená a na první pohled tak zuby nejsou vůbec vidět. Jen když se podíváte opravdu zblízka, tak je tam najdete. Proč tedy vůbec byly použity pravé lidské zuby a komu doopravdy patřily? To se zřejmě už nikdy nedozvíme. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.